Takže v době, kdy jsem objevil nákladový nádraží, tak zrovna se v novinách objevovaly články, jakože se z Asie do Evropy přichází ptačí chřipka. A že teda jako je nebezpečí tyhle epidemie, tak jsem si říkal, že udělám takový provokativní projekt na to, jak právě jako takovýhle epidemie jako zabránit a jak proti ní bojovat. Takže jsme v roce 2056. Lidi, co chtějí přijet do Prahy, tak musí být teda izolovaný, musí být v karanténě po nějakou dobu asi 30 dnů. Semhle přijedou ty vlaky, ty TGV, ty kouličky s těma lidma, co jsou v nich teda uschovaný, tak se vykutálej teda tady na to nástupiště, nebo na to nástupiště, na ty nástupiště tady vedle, co nejsou teďkom vidět. Myslím si, že jako tímhletím se i zachovává ten původní ta původní funkce jako toho nákladového nádraží, že vlastně to zboží, které sem přijíždělo, se jako tady přes ty výtahové šachty dostávalo do těch skladišť. Takže já v podstatě tuhle ten princip jako opakuju, že vlastně jenom z těch lidí dělám to zboží, které se tady vyklopí a pomocí těch výtahových šachet se dostává teda do těch skladišť, potažmo teda za těch 50 let teda do toho hotelu. To nákladové nádraží bylo stavěné někdy ve 20. letech 20. století. Na tu dobu to asi musela být velká pecka, protože máme tady, si myslím, jako čistý funkcionalismus už teda z těch 20. let. A samozřejmě jako tou rozlohou a velikostí to muselo být jako na tu dobu jako fakt gigantický a jako myslím si, že je to prostě věc, stavba jako evropského významu. Takže ta izolovaná kulička, to je v podstatě auto nebo jako dopravní prostředek pro toho jedince, co je izolovaný, který teda, když se chystá na tu cestu, tak si tohle z toho autíčko teda vypučí, nasedne do něj. Od té doby se počítá teda ta karanténní doba těch 30 dnů. On je tam teda izolovaný, je za velkým sklem, kde má teda nějaký řídítka a může se teda pohybovat i tou kouličkou rychlostí, já nevím, 10-15 km v hodině. Jsou tady nějaký služby pro ty lidi, je tady především teda hotel, kde těch 30 dnů můžou teda v tom izolovaném prostoru přežít. Jsou tady i nějaký služby, samozřejmě restaurace, nějaká jídelna, potom i nějaký diskuzní salony, když třeba se tady potkají dva lidi v té pohyblivé kouličce a chtějí si popovídat, tak jako můžou do toho salonu, kde teda přes nějaký mikrofon se můžou dorozumívat. Co se týče toho občerstvení nebo toho jídla, jak je zabezpečený pro ty lidi izolovaný, vymyslel jsem jakoby dva druhy v nějaký cenové kategorii, takže jeden ten kvalitnější, nebo ta jedna kvalitnější možnost toho občerstvení je teda v restauracích, která je dokonce pro dvojici, která teda ovšem musí být ze stejné pandemické oblasti, takže ty můžou zase do nějaký teda mobilní buňky, která je vybavená takovým speciálním rukávem a přes ten rukáv se jim teda tam dodá jídlo. Muselo být úžasný, jako když jsem jezdil ty párovky jako s těma vagónama a tady nevím, jakým způsobem se to teda překládalo do těch výtahů a potom po těch lávkách se to teda dostávalo do těch skladů. Jestli to dělali ty lidi tehda ještě manuálně nějakýma lopatama, já jsem viděl nějakou fotku z té doby, kde opravdu teda tady v nějakém tom skladišti teda bylo uskladněný nějak obilí a je to fotka, kde jsou teda čtyři jako chlapí dělníci s těma lopatama a fakt to přehazujou teda ručně, jo.
Styk jako osoby s osobou je jenom jako, když jsou teda ze stejné oblasti a mají stejnou teda tu karanténní dobu. Člověk, když tady v té koulice potká jako holku, tak která je teda z jiný jako té oblasti a hrozí teda nějaký to nakažení a přenesení nemoci, tak holt teda žádný styk není a je to sexuální abstinence těch 30 dnů. Z toho dnešního nákladového nádraží jako z té stavební substance teda se zachovává v projektu tyhle ty dvě křídla skladiš, což je teda železobetonová konstrukce. Tak já v podstatě odstraňuji ten obvodový plášť, střechu a stropy a zůstává mi jenom teda ten železobetonový skelet, na který se teda přechytávají ty mobilní buňky, ať už ty hotelové nebo těch buňky těch jiných služeb. Já jsem totiž Kladeňák, narodil jsem se na Kladně, až jako do výšky jsem jako na Kladně bydlel, takže jsem tam jezdil denodenně kolem Poldovky, takže myslím si, že to bylo jasný, jakože teda mám nějakou takovou jako odbornou orientaci. Mně se líbí obzvláště jako ta stará průmyslová architektura a samozřejmě ta dneska už jako zaniká. Nevím, jestli vůbec jako bude česká společnost mít jako odvahu na to tyhle ty památky jako zachovávat, zachraňovat. Uvidíme to i tady na tom nákladovém nádraží, jestli teda zůstane, anebo jestli se zboří. Na ty nějaký vize budoucnosti a jako na nějaký třeba rekonstrukce nebo obnovy, regenerace nějakých areálů se musí přistupovat jak teda vážně a seriózně, tak potom i takhle jako s nějakým nadhledem, s nějakým humorem a potom jako možná ten výsledek, když se povede udělat jako syntézu tady těch jako dvou veličin, tak jako asi potom jako stojí za to. Takže myslím si, že tahle odlehčená, zábavná, snad zábavná a neseriózní verze si myslím, že taky jako může přispět nakonec k tomu, že se jako udělá tady z toho něco, co se lidem jako bude nakonec líbit a co jako bude mít cenu. No.